Tam je honem. No, honem se tam, zkus se tam dopinožit. No, je tam misička. Je tam misička. No, kukuč na mamku. No, kuk na mamku, tam svítí světýlko, že? Svítí tam světýlko. Je ty sluníčko, co pak je? No co je ty moje sluníčko? Ty se usmíváš? Usmíváš a pojď za mnou? Půjdeš za mnou? No pojď. No pojď za mamkou. No pojď za maminou. Honem. No neslintej tam. Neslintej tam. No otoč tu prcinu, otoč tu prcinu za mamkou, dívej, dívej. Aha, kam jde světýlko? No honem, otoč se za světýlkem. No otoč se za světýlkem. No otoč se za světýlkem, kam to světýlko jde? Kam to světýlko jde, otoč se za ním. Otoč se za světýlkem. No otoč se za tím světýlkem. No. Honem se otoč, dívej. Ну, пойд. Светлый, все отлично, а? Ну? Ну, я? Ну, пойд. Ну, видишь, как ты сиковна? Все. Пойд. Светилка, мамка. Ходим под мамкой. Не бубакуй там до той постели. Тады сме. Тады сме с нас стратила. Тады светилка, мамка, пойд. Пойд за мной. Пойд ходим за мной. Honem, pojď za mnou, ty slimáku. Pojď za mamku. No, pojď za maminou. No, pojď za mamku, honem. Honem, pojď. Kde je to světýlko? Kde je to světýlko? Tady je. Že? No, ty se tak krásně umíš točit. No, pojď, dívej, tady je. Tady jsme. Pojď. Už to už je moc. To už je moc. Tady jsme. Haló. Halo, halo paní, halo paní.